Já vás dneska zdravím na józe, ale protože už začíná být krásný počasí a vy všichni chodíte ven, tak si můžete zacvičit na louce nebo na zahrádce aspoň a zkusit opravdu vnímat to okolo a nadechnout se čerstvého vzduchu a určitě se vám bude krásně cvičit tak jako dneska nám tady. Já mám tady zase sebou Míšu, druhou lektorku, tak já si ji zavolám. Ahoj! A ona mi tady pomůže s jogou a ukáže vám zase nějaký nový věci. Takže pojďte si to užít, jestli jste venku, tak se zkuste krásně postavit, srovnat se nožky krásně před sebe, kolínka, kyčle v rovině, zasečit bříško, ramena od uší a zkuste držet ruce a nic jiného, jenom nadechnout a vydechnout. Dlouhý nádech nosem. Všechno vnímat kolem sebe, jak fouká, jak svítí, podívejte se, rozlítěte se kolem sebe, jak to tady vypadá vůbec. My cvičíme na krásný velký louce, není tady vůbec nikdo, ani žádný zvíře zatím nevidíme. Až něco uvidíme, tak vám řekneme, tak uteče. Naši je srnku a okolo nás jsou stromy, za náma je voda, řeka a taky jsou tady blízko koleje, takže když uslyšíte nějaký šššš, tak jede vlak. Tak jo, takže pojďte, krásně máme ruce dolů, otevřeme, můžeme si už trošičku postavit naší řebuku a jdeme nahoru. Nádech a výdech. A ještě jednou aspoň třikrát. Nádech. A ještě jednou. Krásně se vytáhneme. Výborně. Zkuste se úplně chytnout nahoru, vytáhnout se co nejvíc to jde, postavit se na špičky, propít prsty klidně a úplně vytáhnout nahoru. Výborně. Vrátit dolů a hnedka se zatočíme sluníčko, protože nám krásně svítí. Takže natáhněte ruce a jedeme. Krásný slunce. Výborně. Dneska nám svítí, takže si ho můžeme zacvičit. A ještě jednou. A už nám jede mašinka. Paráda, jede nám vláček. Tak se zatočíme vlák, jedeme. A zahouká jednou rukou. A druhou. Výborně, a jdeme zpátky nahoru a jdeme sluníčko. Ještě jednou, výborně, ať se krásně protáhneme. Tak, úžasný. Tak, děti, já jsem si řekla, že se dneska zaměříme trošku na nožičky, abyste trochu vnímali i to, jak je příjemně chodit venku na boso. A první úkol, který pro vás dneska mám, je, jestli byste si zvládli sundat ponožky jenom nohama. My ještě poprosím, jestli se obleče ponožky, takže zkuste se posadit, já nevím, jako jestli se mi to podaří. Budu bojovat, ale zkuste zvednout nožičky, tak, a zkuste takhle, jenom nohama, ruce nepoužívat, si sundat ponožky, jo, to je první úkol. Co je to práce, Míšo, viď? Jo, není to tak lehký. Jo, jedna pojď, jedna už je dole, potvůrka, a druhá, pojď, užijte prstíčky, a výborně, jo, a zapeskáme si nohama, tleskala Míša, taky se jí to podařilo. Takže první úkol dneska, zkuste si nohama sundat ponožky. Pak je nohama, vezměte ty ponožky, tak zmáčkněte a odneste, dejte si je takhle na bok, jo, dejte si je na stranu, paráda. A my teďka krásně procvičíme a nohy, zatrénujeme s nima a povnímáme. Tak, jestli máte na zahradě nějaký klacík, máš Míšo něco? Štěch, perfekt. Tak jdem, první další úkol, zkuste zvednout klacík nahoru. Krásně trénujeme. Tak. No, je to těžký. Když už si ho zvednu, tak mě padá. Mámo, dobrý, paráda. Jo, můžete si zkusit jednu druhou nohu, zvednout si nějaký klacíky, jestli tam máte, nebo nějaký předměty. Kreslit s nimo. Ano, možná zajímalo by mě, jestli bychom zvládli nohama utrhnout kousek trávy. Víš, co ty na to? To nevím. Há, mám. Říkáš, tady nejsou kytičky. Sedmi krásky, dobrý. Takže sbírat, sbírat nohama. Tak jo, tak zkuste si připravit nožičky a zamávat s nima, s prstíkama. Trávu tady. Tak a jedem, zamávejte a hodně, ukažte i takhle, já vám ukážu na kameru a zkusit zatlačit. Jo, hodně, takhle zamávat nohy. Paráda. Tak a zkuste pata, špička. Jap. Odpočněte a jedem, jedna nahoru, druhá. Tak, hop. Paráda, hop. A nahoru.
a nahoru. A jedeme a ještě pokrčíme nožičky a zase zamáváme. Procvičíme ty nohy, zatleskáme. Paráda! Úžasný. Ano, a ještě natáhneme špičky. A pokrčíme, paráda. A zkuste ještě jednou takhle procvičit ty nožky. Já se vrátím na podložku, ať to vidíte dobře. Zkuste si krásně, ale rovně už u toho sednout. Jedem. Tak. A jedeme. Krásně. Hop, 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 hop. A teďka pozor, stříhám. Stříhám. Výborně. Jo, úžasný. Paráda. A zamávám. Prstíkama. A hop, špičky. Výborně, paráda. A zatleskám si. Tak, teďka hnedka přes kočičku, uděláme si kočičku, hned se u ní protáhneme. Tak, a přes kočku se zvedneme nahoru, ale ať se trošku dneska protáhneme. Tak, krásně, kočičky, podívat se na nebe, na to sluníčko. Podíváme se doleva, doprava. A hnedka půjdeme, koukujeme na bříško. A ještě jednou hezky nahoru, narovnáme. A zkuste si na ruku takhle přesně, pod, jako trošku do středu víc. Ať na ní koukáte, ať máte ve středu obliče. A za druhou se vytočíme nahoru. Výborně. Kočička, jedna patička nahoru. Výměna. Vrátím druhou ruku do středu a vytočím se za druhou. Nádhera. Krásně. A půjdeme úplně takový malinký, jednoduchý pozdrav slunce pro menší děti, že půjdeme. Kočička, zajíček, paráda, krásně, a zase kočička a pejsek. Taková jednoduchá, krásná, krásný, jako jednoduchý pozdrav slunci. A půjdeme pejsek, kočička, z kočičky do zajíce. Výborně. Zajíc, kočička, z kočičky pejsek. Výborně. A půjdeme krásně naposled, jo? Pejsek, kočička, zajíc, zpátky kočka, pejsek nahoru a z pejska uvolníme krásně hlavu, paráda, a zkuste krásně prošlápnout nožičky v tom pejskovi, dostáhnout patama na zem, jo? Takže prošlápneme nožičky, dýcháme, chvilku úplně se uvolníme, zamáváme hlavou, uvolníme. Tak, a zkusíme pejska, který čurá. Takže připravím jednu nožičku a jde nahoru. Co nejvíce vytáhnu a špička nahoru. Natažená noha. A pak, když pejsek čurá, tak trošku může. Ano, nožičku, počurá si jeden patník, natáhne nohu, vrátí zpátky a jdeme na druhou. Vytáhne krásně. Úžasný. Tak, drží chvilku hlava dolů, rovný záda. Počurá patník, ohne, vytáhne, vrátí zpátky. Úžasný. Ještě se trošku zavrtíme v tom pejsku, zavrtíme zadečky. Úžasný. A uděláme žábu, skočíme dopředu. Hop. Tak, dneska dáme nohy k sobě, ruce podél. A uděláme takovou uší žábu. Tak a pozor, připravte se, budeme cvičit raketu. Já to ještě naučím. Na tu raketu je potřeba si dát ruce vedle. No, což je docela těžký, protože se padá, jo. Potrénovat, jak to jde. Kdyby to nešlo, tak musíte být na špičkách trošičku, jo. Kdo to zvládne, tak si dá ruce podél a půjde zadečkem nahoru. A já budu odpočítávat, jak ta raketa letí. Takže já budu dělat. Ukážu pro tě. Raz, dva, tři, čtyři, pět, na pět budu počítat. Raketa letí, vyskočí a uteče. A odběhněte, odletíte, jo. Ale pomalinko půjdete startovat. Takže jdeme na raketu, připravte se. Držím dole, hlava dole a startujeme pomalu. Takže jedna, dvě, tři, čtyři, pět, motor nahoru a raketa letí, utíkáme. A já jsem zpátky už. Haló, Míšo, kam jsi odlítla? Tady jsi tady. Takže takhle můžete trénovat. Já jsem trénovat. Zabloudila. Zabloudila jsi. Oběhla to tady. Můžete takhle krásně trénovat raketu. A vždycky mít takhle ručičky a vystartovat nahoru. Super. Tak, dostali jsme se krásně do stoje. Pojďte potrénujeme ještě na podložce nožičky a půjdeme hezky po celý podložce jenom po špičkách. Jako žirafa. Výborně. A couváme jako žirafa. Můžeme přidat ruce nahoru jako krk. Otočit nahoru. Výborně.
Tak, super. Teďka jdeme jako tučňák, to znamená po patách. Udějte si ten kapátek a jedem. Po patách. Suprový. A jako tučňák pospátku. Ano. A teďka ještě jako opičák. Takhle po straně, po hranách, jo? Udějte si. Vyvěřte ty ruce, fakt se uvolněte úplně. A trošku si poskákejte. Pořádnýho opičáka jdeme. A po bokách, takhle pořádně na boky. Úžasný. Doskákat jako opičák. Tak a teďka po vnitřních zpátky. Jo. To nevím, co je za zvíře. Takový podivný hodně. Tak. Výborně, super. A prosím, ještě nožičky. Pata špička, krásně potrénujeme dneska nožičky. Zkuste si doma i fakt opravdu jít mimo tu podložku, s tomu třeba na trávu. A zkusit si, jaký to je, když projdete. Opravdu, jak došlapujete. Klocík. Jo, a zkuste se projít doma i po vlaskách, po trávě, krásně na boso. Jo? Tak, my si musíme zatočit ale i strom, protože jsme v nádherné přírodě. Takže krásný strom. Jdeme na to. Takže, nádech, vytáhneme se nahoru. Děláme krásnou korunu. Vytaženo, můžeme rozevřít větve a nám tady hodně fouká, takže zkuste se i rozhýbat. Výborně. Tak. A jak fouká, tak se musíte snažit opravdu stát pevně. Ten kmen opravdu zakořenit z pevnice a udělat krásný pevný strom, aby se nespadly, jo? Takže klidně můžete ruce dolů nebo nahoru a jedeme. Zkusím se postavit na jednu nožičku a držím. Když to zvládám, dám si ruce nahoru a pak když to zvládám, tak se zase posunu vejš a držím. A tady hodně nás to zkouší, že Míšo? Jo, jo. Vždycky fičí. Fičí. Ale nás to nezlomí, my si dáme nohu ještě vejš. Výborně, krásně držíme. Tak, nádherný strom. Vrátím zpátky nožku, ruce a vystřídám nožičku. Jo, zase najděte si místo, ať ho máte na rovině. Tak, jedem nahoru. Trošičku jenom opřu. Půjdu vejš, když zvládám. Když potřebuji větší stabilitu. Jak máme to opravdu příjemný, jo? A chvíličku vydržet v tom stromě, jenom se koukat do jednoho bodu, do jednoho místa. Nechat koukat ten vítr a vydržet krásně stát v pozici stromu, jo? Úžasný. Paráda. To vám jde krásně, určitě už. Že si jedeme dolů. Tak, paráda. A my si teďka zacvičíme tanečnici a zacvičíme si ji ve dvojici. Takže jestli někoho máte, tak si můžete zacvičit dvojitou tanečnici, třeba s rodičema nebo se ségrou. A kdo ne, tak si zacvičí klasickou. Takže jak na to? Stabilita na váha na jedné noze, jo. Druhá noha půjde dozadu a my se zkusíme s Míšou chytnout. No, půjdeme trošku dál, viď? Pro ně můžete třeba za rameno, pojď Míšo, začneme za rameno, ať to máme jednodušší, jo. Tak, hop. Ale jsem se opravdu opřel do sebe, půjdu ještě trošku dál. Tak, dobrý. Výborně, jo. Zkoušíte, dá se teda držet i takhle za ruku. Můžeme to zkusit na druhou nohu, je to asi těžší. Uvidíme, co bude příjemnější. Zkus. Ještě nachystám. Jsem mimo podložku. No. Můžete se o sebe trošku zapřít. Já neumím balancovat. Nevadí, zkoušíte. Vůbec nevadí. Jo. A když najdete tu stabilitu, zatlačíte do sebe, zatlač do mě, neboj se. Takže dvojitá tanečnice můžete vyzkoušet, nebo i klasickou jednoduchou tanečnici můžeme ještě zkusit. Opravdu jenom hop, jo, jednoduchou, kterou znáte vždycky na obě dvě strany. Tak. Výborně, ať protáhnete nožičky. Jedeme, zakroužíme nožkama, ale když jsme ještě nahoře, ať uděláme krásný kolečka. Namalujeme si mandalu jogou i druhou nožičkou. Tak, paráda. Úžasný. Paráda, skvělý. Tak, ještě chviličku vydržíme ve stoji. Tak, pojď.
pojďte. A natočíme si pozici bojovníka, jak ji krásně děláme. Máme plno bojovníků, my si dáme toho základního, který ho umíme. Takže jedna noha dopředu a druhá trošičku natočím takhle z boku, jo? Tak, zadní noha je natažená, přední půjde do kolínka a kolínko nesmí být před prstíkama, jo? Srovnat se a připravit si ruce. Ty paže musí být napnutý. Perfektní. Koukáme na vás, tak. Držet si, aby vám ta zadní ruka nepadala. Paráda. A máme bojovníka dole a jdeme nahoru. Spojíme ruce nahoře. Tak, výborně. A teďka odtlačíme ruce dolů. A nahoru. Hop, bojovníka. Jedem, hop. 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 Zůstaneme dole. Opřeme se o loket. Vytáhneme se a ruka nahoru. A za ní se vytáhneme a podíváme. Tak, a je to krásný bojovník s vytažením. A můžete zkusit i tu horní ruku položit dolů. A jakoby se přetočit na druhou stranu, k vnitřní straně nohy a otočit se na druhou stranu. Krásnýho bojovníka. Dívám se do sluníčka, vytáhnu se, dívám se s rukou, která táhne ke stropu. Tak, super. Vrátím ruku podél nohy a můžu ještě si udělat jezdce. To je jenom, že zadní noha je natažená, kolínka jde dolů a já se podívám dopředu. Nahoru. A protlačím pánev co nejvíc dolů. Vrátím zpátky, ruku na koleno, přesto se vytáhnu nahoru do bojovníka. Přední noha pokrčená, super. Ano, vrátím zpátky, přišlápnu dopředu a vystřídám nožičky. Přijedu dolů a vystřídám nohy. Takže tato byla lepší, jde dozadu, takže šlápnu dozadu. Připravím se na druhou stranu. Pozor, ať nikam nepadáte. Někam doleva, dopředu, snaží se držet jakoby v rovině, jako bych stála u zdi, jo? Úžasný. Bacha na ramena, jo, ramena voduší. Stáhnout příčko. Tak. A zase nahoru. A dolů zatlačím rukama. Bacha na kolínko, ať nejde přes prstičky. Dolů. A ještě jednou, hop. A dolů. Opřu se o koleno, vytáhnu se. Tak ještě ruka dolů a otočím se na druhou stranu. Vytáhnu se za ruku. Skvělý. Vrátím, každá ruka bude z jedné strany nohy. Ano, a půjdu ještě pánví dolů, zadní noha natažená. Zkusím trošku se protáhnout. Kouknu na vás a mám jezdce. Úžasný. Tak. A hnedka položíme koleno a půjdeme do holuba. To znamená přední nohu pokrčím. Dosednu na ní úplně, tak. A zkuste zatím jenom se zadní nohou krásně nataženou se vytáhnout nahoru. Buďte noha, můžete, že na ní budete sedět, anebo si dáte jako míša trošičku do boku a dosednete úplně pod dolkou dolů. Jo. Takže krásný holub v tom holubovi se můžete vytáhnout nahoru. Můžete si úplně i položit dolů. Lehnout si chviličku vydechnout. Ano, a pak si můžete k téhle pozici přidat ještě tu zadní nohu. A my vám dneska se ukážeme dvojitýho holuba s Míšou, když ji tady mám. Tak, teďka opravdu si spíš musíte na tu nohu sednout. Jo. A jestli třeba jste venku, tak si můžete udělat krásnou fotku, protože ten dvojitý holub vypadá moc pěkně. Takže můžete takhle krásně vlastně se na sebe podívat, dosednout a potom chytnout zadní nohu, zkusit si co nejvíc přitáhnout. A můžete použít i tady tu ruku. Zvládneme. A každá se podívat na jinou stranu. Padám. A nebo můžete i třeba položit. Já Míše na rameno, ona mě. Krásně vlastně se podívat. Třeba i podívat se na druhou stranu. Uděláte si určitě krásnou jogovou třeba. Tak to je pozice dvojitýho holuba. Úžasný. A my ještě z holuba to dotáhneme na druhou nohu. Jo, nedělali jsme ještě tak, když dotáhneme druhou nohu. A tím máte stejně, takže druhá noha dopředu. Krásně se vytáhneme. Dýcháme. Zase může sedět. Může trošičku povolit. Stejně to samé. Vytáhnout ruce. A nebo dolů. Zabalit.
krásně vytáhneme. Zkušte pevný ruce, pevný paže, lokty, ať koukají na sebe, ať máte opravdu pod ramenama. A jde. Kobra, koukneme nahoru, rozhlídneme se, zasyčíme, opřeme se o palečku nohou a jdeme rovnou. Pes. Výborně, hlava dolů, zadeček nahoru. Skočíme dopředu žába. Z žáby raketu, to jsme se dneska naučili. Už nebudeme běhat, jenom budeme stoupat jako raketa. Jo? 5, 4, 3, 2, 1, hlavička zůstane dolů, pomalinku se narovnám nahoru. Nádech. A výdech. Úžasný. Super. Dneska jsme se naučili nějaký cviky na nožičky. Zacvičili jsme se zase raketu a nějaký cviky, který už znáte. A ještě bychom vám na závěr rádi ukázali paprsek, protože dneska krásně svítí a můžeme si zatrénovat a zacvičit papese. Paprsek můžete ho cvičit sami, ale nejlépe vypadá ve dvojici. Takže já moc Míšou dneska ukážeme. Já ji poprosím. Tak, ona mi udělá takzvaný base. To znamená takový základ v akrojóze, takovou tu spodní pozici. A musí být hodně pevná, jo? To znamená, když chcete si vyzkoušet trošku do ní zatlačit, když do ní zatlačím, tak to je dobrý. A výborně drží, jo? Zatlačit, no. Můžete zkusit jako se nejskočit třeba, jo? Dobrý, jo, tak tohle je dobrý base. To mě udrží. To je zdec, ne? To je zdec. Takže krásně, aby vás udržel. A chytujte se za kudu. A chytujte se za lopty. Možná tak to ukážeme. Počkáme, až ten vlak počká. Tak a budete se snažit dostat zareček na zareček a nohy do klubíčka nahoru, jo? Tak jde. Balancovat, jo? Až se vybalancujete, já se na Míšu položím a zkouším první nohy nahoru, jestli mě udrží. Takhle vypadá paprsek. A úplně se položte. A když to jde, propletete ruce. Úplně se uvolníte a uděláte nádherný paprsek. Můžete i klidně se pustit. Vlasy na vlasy a udělat krásnou fotku, jo? Děkuju, parádní base, super. Krásný paprsek, takže zkuste se zacvičit paprsek. Když to nejde, zkuste se ho zacvičit ještě sami na podložce, ukážu, ne? Ve dvojici, když to nejde, jsem musela opravdu jenom položit. Tak. Tohle je nejlepší pozice. Ano, udělat si klubíčko. Zkusit si nohy nahoru. A uděláte vlastně paprsek, můžeme překřížit a přidáte si třeba k tomu ruce sami. A nahoru. Tak, fajn. No a poslední pozici, kterou pro vás máme, je okno. To je docela pozice těžká už, ale zkusíme ji, jo? Takže jdeme na to. Teď se prostřídáme. Já budu zase dole, Míša nahoře. Můžete to dělat s rodičema, sourozencema, jak to půjde. Takže já si lehnu. Míša bude obráceně. Já ji chytnu za kotník, ona mi dá jednu nohu a musí se spevnit. Držíme už týhle pozici jako okýnko, je to takový dlouhý, takže se zkusíme vyhoupnout nahoru. Hop. Paráda. A držíme. Míša, vystrčí trošku zadek, já napnu ruce a máme nádherný okno. Ahoj. Paráda. A dolů. Stejným způsobem. Nádhera. Tak jo, tak to byla dnešní yoga. Vyzkoušíte ji venku a krásně se zacvičte, protože je fakt nádherně, tak toho využijte. Ahoj.
bez ostru. Jestli jste venku, tak taky využijte stromy. Krásně se můžeme protáhnout o strom. Protáhneme. A zkusíme posunout nohu výš. Tak, okýnko o stromeček. Ahojky, tak si zkusíme tanečnici, klíště a ještě takový pro vás obrácený o strom. Takže tanečnice. Hop, dáte nohu tam, kam zvládnete. Ideálně na špičku, je to docela těžký. A můžete se hezky protáhnout. Jedna noha. Druhá noha. Tak, teďka si dáte nohu blíž. Chytnete se druhýho stromu a zkusíte do provazu. Já ho nevidím. Tady je dobrý zase naopak tu nohu nechat na špičce a mít ji co nejvíc narovnanou. Tak, vyměnit. Tak a poslední je klíště. Chytnete se. A uděláte klíšťáka. A my uvidíme, jak dlouho ta Miša vydrží. Ha ha ha.